první zprávy CZ. Pane primátore, můžu se zeptat, jakým způsobem hodnotíte teď kroky nového ministra dopravy? No tak musím se přiznat, že na to, že to měla být změna, která by dopravě, ministerstvu dopravy pouze prospěla, tak se mi to zdá přinejmenším podivné. Pan ministr Bendl sice dělá kroky, dělá je velmi pomalu, dalo by se říct, že se, jako kdyby se snažil je dělat neproblémově, tak, aby si neuškodil ať Občanské demokratické strany a případně i u jiných politických subjektů. Opravdu, buď je krátká doba, anebo to byla výměna jenom politickým střetem v Občanské demokratické straně. Nicméně nový ministr některé kroky vlastně zrušil, změnil. Není tedy nic, co byste hodnotil pozitivně? Samozřejmě, že žádný svět není úplně černobílý. Pan ministr řeší otázku outsourcingu na správě železniční dopravní cesty. Tady ho lze pochválit, protože je vidět, že se tou záležitostí zabývá a je to záležitost, která se velice silně dotýká ať státního rozpočtu do budoucna, tak vůbec firmy, která je plně vlastněná státem. Na druhou stranu jsou zde záležitosti, které neřeší, ať to je navýšení mýtného, tak jak to dělají naši sousedi, například v Německu od 1. ledna, či otázku řešení kuponu, to znamená, pan ministr dálniční známky chce opět zvyšovat jejich cenu, opět jakoby chtěl přidat občanům další daň ve finanční krizi. Těch věcí bych asi mohl vyjmenovat daleko více. To znamená, zatím převládá množství neřešených problémů nad těmi, co pan ministr řeší. Takže vy byste byl proto, aby se rozšířil výběr mýtného i na nákladní automobily nad 3,5 tony, nebo? Ne, to jsme se špatně pochopili. Tady je to otázkou toho, že co se týče mýtného, které je stávající, tak by jeho cena měla být zvýšena. Protože pokud nebude zvýšena, nebude totožná ze státy, jako je například Německo, Rakousko, vůbec Evropské unie, tak nás kamiony stále budou objíždět. To znamená, budou objíždět přes Českou republiku, přes transitní zemi, mýto, které je daleko dražší v těchto zemích. Myslíte si, že by to bylo vhodné opatření, ale v souvislosti s ekonomickou krizí, kdy vlastně dopravcům náklady padají? Ne, nejedná se o to. Je potřeba si uvědomit, že to je cena, která nesouvisí s ekonomickou krizí. Navýšení mýtného udělalo, jak jsem zdůraznil, od 1. ledna Německá republika. Pokud my neuděláme navýšení tohoto mýtného, tak Českou republiku pouze budou objíždět kamiony od našich sousedů. Budou nám likvidovat komunikace ještě větším způsobem, bude se nám stále zvyšovat nehodovost, těch problémů bude daleko víc. Nesouvisí to s finanční krizí. S finanční krizí souvisí připravované navýšení dálničních známek pro občany České republiky a tady doufám, že si to pan ministr ještě rozmyslí. Mluví se hodně také o tom, zda budou peníze na rozšiřování dálniční sítě a sítě rychlostních silnic. Myslíte si, že by Česká republika potřebovala tu síť rozšířit? Tady je, pan ministr musí zapracovat ve vztahu k vládě, ve vztahu k rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury. Za poslední vlády sociální demokracie byl rozpočet, který byl někde kolem 55 miliard. Ve stávající fázi je nějakých 36 miliard. Samozřejmě pan ministr si k tomu připočítá finanční prostředky z Evropské unie, případně z půjček. Je nutné ale tento rozpočet navýšit a to řekl bych až o dvojnásobek. Právě třeba i k finanční krizi, která nás čeká, komunikace, dálniční síť, které potřebujeme nejen renovovat, ale vystavovat nové, R52 spojení, propojení vlastně dálnice D1 do Vídně, 43 propojení sever-jih. To jsou všechno komunikace, které jsou velice důležité nejen pro občany České republiky, ale i pro biznismeny, podnikatele, živnostníky. A samozřejmě v období finanční krize to může mít i ten druhý efekt, takzvané v uvozovkách hladové zdi, který by byl velice potřebný, který by zvýšil zaměstnanost.